tandemu e-commerce v centrech měst se věnujeme digitalizaci, která pomáhá našemu Reuse centru. V prvé řadě jsme vytvořili novou webovou stránku, začali jsme věci prodávat online a vytvořili jsme i online půjčovnu. Ale tím nejstěžejnějším je nástroj Reuse Recognizer, který nyní využíváme pro vedení evidence v Reuse centru. Na základě fotografie dokáže odhadnout popis, materiálové složení, kategorizovat předmět a odhadnout i váhu a second-hand cenu. Díky tomu můžeme přestat používat naši papírovou evidenci a využívat tento nástroj, díky kterému i máme všechny data digitalizované. Silo jako organizace a lidi s ním spojení jsou pro Jihlavu a myslím, že pro všechna města velmi důležitý, protože právě oni ukazují na témata, která nejsou běžné populaci úplně známá, v tomto případě na nějaké reuse centra nebo věci, které by se měly dostat do oběhu a které by měly recyklovat se a používat znova, ale dávají i život místům, která by jinak skončila jako zapomenutá anebo jako brownfieldy. Právě ta budova Sila, ve které jsme teď, je toho příkladem a dnešní akce Reuse Den je příkladem toho, jak můžou nevládní organizace a dobrovolníci pomoct propagovat věci, které jsou důležité.